Je mi to jedno. Fakt je mi to jedno. Tak. Až se kouká do se. Tak. Jej se na něj podívej. Ne, máme to v autě. To mi tak mrzí. To mi tak mrzí do prtěže. Ty rohlíky, ne? Jo, protože máme v autě, ne? Ježiš, to všechno. Ne, jak to přivolala, tak tam... Tak, no. A daj si podepřít ty tvář. Chceš Adamo? Ne. Pojďte ke mně. Ne. No tak já nevím jak. To není jako na Goliáše. No tak řekni, na, nebo jak ty to umíš, no. Ne, nebo... No tak zapískej ještě. No. Ne, počkej, stůj, ani stůj, stůj. Jo, ani se nejbám. Mandě, stůj, oni k tobě dojdou. Ježišmarja, no to jsem v životě neviděla. Jituš, to jsem v životě neviděla. Ne, nechodím. Jsem stichla. To je škoda, že máme ty rohlíky posraný. Jsou v autě. Musíš... No, musíš. Já jsem hlavně zkusím nabídnout. Ne, prdí na tebe, protože nemáme jídlo. Ne, to mám. Jak to děláš? No. Hej, ty Vogo, a teď něco jede. On jede pomalu. On musí počkat. No, já vím, no. Tak já nevím, kudy. Kudy? Hele, kudy, kudy? Hele, podívej, kudy. No. Do trávos, no. Opravdu, já bych to tam potom, je to. Prosím, protože mi to... Jo, hned, momentík, hned, držím. Už? No to je fajn. Je to jedno. Drbáky. Mně se líbí ta sova. Ale je tamhle ta veliká. Já chci být tady. Tak jo. Tak potom, jo? Tady s tím balkem. Takem. Hele, to je taky těžký pocit. Mám poněkud připraven o krásném dní na hradě Točníku. Zde na této terase u dravců a sov.
Než se svenete sokolníky, než vám půjčí rukavice a dravci a sovy budou létat na vaše ruce tak, abyste si byť na krátký čas vyzkoušeli, jaké je to býti sokolníkem, jaké je to, když vám ptačí ovec přilétne na rukavici, uloví a nasytí se na ní, tak mi dovolte pár slov o historii našeho lidského konání, o historii sokolnictví samotné. Sokolnictví je prastatně si všímejte zvýšené pohybové aktivity lovce v okamžiku, kdy šáhnu do brašny s masem. Maso je to, o co kráčí. Láska u nich prochází žaludkem. A tak pouze malý kus masa přiměje lovce k návratu k nám lidem na naší rukavici. Tak to létá a loví svou kořist, káně lesní, viditelný, hojný dravec naší přírody. A bude takto létat a lovit, dokud se plně nenasytí. Všimli jste si zajisté, že dravec zaťal do vaší rukavice pařáty silným stiskem smrtící křečí, kterou svou myšlenkou neovládá. Nedokáže si říci, teď právě chci pustit, tomu zaručí velké náročné úlovky v přírodě. Byl jste takovým sokolníkem. Pokud se nám pravený už kouká po svém úlovku, všímejte si, jak se napřímil proti větru, hledá vhodné místo k tomu, aby odstartoval z osedávky a ulovil kořist. Tak ještě jednou zvětšme vaše šance příletu tohoto dravce, nejviditelnějšího a nejhojnějšího dravce naší přírody, káně lesní, lovce, který je velice různorodě zbarvený, od čistě bílé až po tmavě hnědou. Jediné, co mají společného všichni lovci tohoto druhu ve své barvě, je ta bílá podkovička, bílé véčko na jejich hrudi, více či méně znatelná. Káně lesní, lovec hrabošů. Tak, Rudé, připraven, volejte, Rudo, hop! Výborně, zkuste to více na hlas. Rudo, hop! Ano, velice správně, zkuste to jako doma. Rudo, hop! Velice mírná domácnost, nicméně dravec letí. Samozřejmě za takovéto váhání si takto velkou kořist zaslouží. Výborně, byl jste při tamní krajiny. Lovec drobnýho dravců do velikosti králíka. Vyťky lovku předávky zpátky k nám na rukavici. A kde pak máme Harryho? Harry přilétává a loví svou kořist. Výborně, i ty nám rukavice opět masíčko a ty zavolej Harryho. Harry, hop! Výborně, zkus to více na hlas. Harry, hop! To bylo dobré, zkus to jako ve škole o přestávce, ani nemusíš. Harry je tady. Výborně, opět jste si mohli všimnout, jak proti větru napřímil. Vše je perfektní, puste mu to maso. Nechte ho to sežrat, nešahejte tam. Sova pálená si zbaští svůj úlovek. Já si poprosím slečnu bílé. Zlehka. Čapkem. Výborně, perfektní. Tak toto byla sova pálená a její nesliční letcí a obcí. Nejenom kondiční létání pro orla, ale i pro sokolníka samotného. Takže uvidíme, jak to tomuto gigantu té přírody půjde. Na pár metrů, jak jsem říkal, se nám to může zdát poněkud těžkopádné, ale když to takovýto orel rozlétne, tak ve vodorovném letu to dokáže stovkou. A to už je poměrně slušná rychlost. Tak počkáme, až nám dojde. Držte si cerku. Tak, výborně. Sundáme orlovi čepičku. Říkáme, že ho posvíme. Orel se zde rozhlédne, já ho posadím ve své kráse při letu a lovu kořisti. Sali! Výborně. Pětkrát větší, než má dospěl muž ve stisku své dlaně. Co takový bude chytne, nepustí. Tak, a jdeme na to. Já si poprosím dát v černém odložce poták. A pojďte ke mně, budete prvá dobrovolnice pro výcvik víra velkého. Stoupněte si sem po můj bok, tak. Otočte se z rukavicí směrem do krajiny, propněte ji tam též. Dávám vám do rukavice šťavnatý kousek masa, chytněte kuřátko za krček a vaše zvolání bude znít Bobe, Bob. Ano? Tak, uvidíme. Bobe, hele maso, výborně. Takto létá a loví svou kořist vládce úsvitu a soumraku v plné kráse. Vír velký lovec ješku. Tak, volejte. Jo. A vír vás ví a ulétává na osedávku. No a bokni. No tak pokud lovec takováha, musíme si
že sokolník svého rozvážděného dravce drží vždy na levé ruce. Většina lidí na planetě jsou praváci, a tak si sokolníci nechali tu pravou šikovnou volnou manipulaci s lovcem. Přivazovat, odvazovat, podávat či odebírat krmení. Smůlu mají leváci, jako jsem já, ti se vše učí pravou nešikovnou, dále jim to trvá, ale vy mě jistě omluvíte. Mezi tím, co budu připravovat tohoto orla k létání, tak si všimněme, že mu za pár okamžiků velice silně začne kapat ze zobáku. Je to úplně to samé slintání. Postavte se temně bokem. Tak, ze široka se rozpročte. Stavit nohy blížní skaly. Pravou rukou podepřete loket levé ruky v rukavici. Přímo loket, prosím. Až vám orel přilétne, nechte ruku takhle vysoko nad hlavou. Dáte-li ji dolů, poleze vám na rameno, na hlavu, na vyšší pod vašeho těla. To by mohlo být i poněkud nepříjemné a ani se na ně nekoukejte, já vás přijdu vysvobodit. Takže ruku vysoko nad hlavou, volejte na něj Sikyho. Ano, ta kanadská divočina, 6 kilo živé váhy, orel bělohlavý, plné krásné, při letu a lovu své kořisti. Výborně, perfektní, tak volejte. Ono se zde rozhlédne, jistí se okroužení větru a takto krásně létá a loví kořist. Zvedněte ruku na mě. Tak poroučejte, paní. No, takhle jako v mamině jdi, no, mamině. To mi nevadí. Dosáhne na vaše místo. Tak pojď se, pojď se.